Já vás zdravím u nového videa. Dnešní video je trošku něco jiného, jak jsem říkal, tak chci trošku obměnit svoji tvorbu, jelikož už mě nebaví natáčet furt jenom FIFA Mobile, samozřejmě FIFA Mobile tam asi zůstane, ale trošku to obměníme trošku zase, jo. Takže dneska to máme trošku úplně jiný video, z jiného soudku. Jo, dnešní video o tom, že vlastně budu hejtit. Ne, dneska se podíváme na nejlepšího fotbalistu včera, který se říká Neymar. Někdo z vás to určitě ví, podíváme se na TikTok, na jeho profil, jelikož tady to je fakt jako diamant, bych to nazval, a podíváme se na jeho TikTok, jak je dobrý. Říká se mu český Neymar, takže mě zajímá, nebo samozřejmě zajímá, já vím, ale někteří z vás třeba neví, jak je dobrý, takže vám to dneska ukážu vám jeho skilly, jak je strašně dobrý a co to je vůbec za člověka. Pro ty z vás, kteří nemají TikTok, tak se to dneska dozvíte, co to vůbec je, ale ty, kdo mají TikTok, tak to určitě vědí, jelikož tady ten borec je furt ve For You, já TikTok mám taky, když tak vy tam můžete dát follow, jsou tam docela jak třeba nějaký, nevím, nějaký kraviny tam prostě postu, když mám chuť a takhle. Takže dneska se podíváme na jeho TikTok, samozřejmě pokud budete chtít třeba další pak reakci, třeba klidně na něj nebo na někoho jiného takhle, který má fotbalový obsah, ale tak mi klidně napište do komentářů, jelikož chci obměnit svoji tvorbu, jak jsem říkal. Budu tu furt fotbalový obsah, to prostě měnit nebudu, miluju fotbal, zůstaneme vždycky u toho, jenom to furt nebude FIFA Mobile, jelikož už mě to tolik nebaví a nenaplňuje. Doufám, že to chápete. A pokud se vám dnešní video bude líbit, tak určitě dejte like, pokud byste chtěli další takovýhle nějaký video, kde na někoho reaguju, třeba i na Vojtu, jak jsem říkal, tak je to teda Vojta, teď jsem to prokec. Ale můžete mi tam napsat do komentářů, dát určitě like, jestli tady nemáš odběr, tak dej odběr a nechci nějak dál zdržovat, beru si tady své sluchadla, které už jsem použil na reagování na vaše kanály, což třeba ještě jednou někdy bude, jelikož teďka budu trošku obměňovat tu tvorbu, takže třeba někdy v budoucnu zase dáme. Nechci si to zdržovat, jdeme na ten TikTok už. OK, jsem tady na tom TikToku a tady to je Vojtův účet, vidíte, že Vojta Neymar 4D, neboli Vojta Neymar Rigo. A je to prostě, je to borec, kámo. Já u něj mám taky follow, jak můžete vidět, je to strašná prdel a nejhorší je, že ten borec si myslí, že je fakt dobrý. Dneska si to ukážeme si vlastně, co to vůbec je. A podíváme se na to, dostal jsem takový nápad, tak to zkusíme zrealizovat, podíváme se na jeho TikTok. Ale na druhou stranu zase máme jako 25 000 sledujících, což jako mu to teďka hodně roste, jakož před týdnem měl nějakých 11, ještě když jsem mu já dával follow. Takže teďka fakt jako TikTok ho doporučuje a má prostě hodně follow, ale třeba fakt prdel, takže pokud nemáš TikTok, tak určitě stáhni si TikTok, dej mu follow samozřejmě mě, ale jemu určitě follow dej, protože je to fakt jako prdel, ale ten borec by si měl uvědomit že asi z něj druhý Neymar nebude. OK, nechci tak zdržovat, jdeme se podívat třeba na první TikTok, uděláte si třeba o něm názor sami, i když tady ten TikTok jsem ještě neviděl, který tam dal asi teď, a jdeme na to. Doufám, že tam nebude nějaký copyright. No, Neymarův přímák můžeme vidět a teďka Vojta Neymar Rigo. Stačí vám toto video o tom, nebo chcete další? Můžu vám nabídnout klidně. Další tady pak mám video bez zvuku, tohle vím, co to je za video. A teď dneska dal břevno. Jo, vidíte, takže břevno dneska dal. Co tady máme dalšího? Tady už máme songy, doufám, že tam nebude nějaký copyright za to. Jo, a proč říkám, že si mysleli, že jsou dobrý? No podívejme se do komentářů. Nechytatelná. Hashtag Brazílie. A tady pak to máme, no. Tady Pepík napsal, on si vyloženě myslí, že je dobrý a přitom je úplně normální hráč, kdyby jenom neměl jeho followři, který mu píšou dobrý komentáře, nebyl by bez nich. Nebo teď jsem přečet píčovinu, jsem se to domyslel, ale jako... Je to pravda, no, to kluka mi je strašně líto. Opět utírám slzu, talent od přírody a ten rozběh, dívám se na to znovu a znovu. Když si to říkám, ty lidi si z něj dělají vyloženě prdel, já neříkám, že jsem mu tam taky jenom něco nenapsal. Nejhorší ale, že ten borec tomu fakt věří a jsou tady pak ještě větší klenoty, tohle je takový rozřez na začátek. Tak a tady ten TikTok, ten bude taky dobrý, jo, tohle vám toto nebudu kecat, takhle na začátek ještě, pojďme se podívat do komentářů. Jakub Jankto. Když jsem včera viděl, jak jsem se strašně smál, oni ho fakt zná na tom TikToku úplně každý, kámo. Nebo je tam fotbalový vzor, taky si myslím, no. Tak a teď si pojďme poslechnout Neymara, co říká o tady tom TikToku. Čaute TikTokeři, něco by vám chtěl říct, že od teďka budu pít Red Bull, protože to má sponzorování Neymar. Někdy si to furt budu dávat. Budu mít v sobě tu sílu, moc energii a budu mít v sobě tu rychlost tak, jako on má. Takže tak, díky, čau. Vojto, jestli na tady to koukáš, jakože si myslím, že ne, že se tobě to video vůbec nedostane, ale pokud ano, tak ty Red Bull prosím tě nepij. Neymar to sponzoruje jenom kvůli tomu, že za to má prachy
a ten Borec ti to nevypije, ten si dá tak jednou za měsíc a ještě musí pak makat, aby to schodil všechno, jelikož energiťáky ti zpomalují srdce a nezrychlujou ti, abys věděl. Ale Vojto, nepij to. Tady můžeme do komentářů se podívat. Neymar to nepije, jenom to prostě má pro spolupráci, však to říkám. Trošku paříme zase. Já trošku paříme. Switch it up. Ne, to prostě o čem mluvím, hoši, to je skvělý hráč, ty vole, český Neymar. Tak, a přímák, vole, čum. Jako to na to hoši, to prostě je tak dobrý hráč, ty vole. Tak, komentáře. Naprosto skvělá střela, souhlasím s tebou, brácho, luxusní. A kurva, přestaň si rád na Neymara, ty si oproti Neymarovi hovno. Kriple. Ach jo, Vojto, uvědom si, že prostě to takhle nejde dál. Tady je Radek. Ronaldo. A on má takový kamarády, že má i Ronalda prostě jako kamaráda, to prostě znáš, ne? Radek Ronaldo. Tak jsem se pojmenovával kámo, když mi bylo 5 reálně, jako. Tak a ještě si ukážeme, jak Vojta Neymarigo pracuje na své formě, jak vlastně posiluje. Takže nic by vám chtěl ukázat, že bych teď cvičil a dával lexery, takže jdu na to. Tady se na něj hrabou fitnessáci reálně. No, bude tam furt dělat pu, ale reálně proč to děláš na posteli, kámo, jako... Tak a teď vám ukážu jedno velice informativní video, který jsem neodolal, neokomentoval jsem ho. Vlastně okomentoval jsem debil. Takže dneska mám tady krém, mastičku, tak si dneska namažu, abych voněl. Takže tak, díky, čau. Říkám, že to je prostě nejlepší TikToker, já nevím, o co vám jde, jako na něj nikdo nemá lepší. Teď si ukážeme jeden z nejlepších longshotů, který jsem v životě viděl. Doufám, že tam se nebude copyright, Vojto. 2000 years later. Já to miluju. Ten skill. Přihrávka do zádu. Jak to dělá, že jsi tak dobrý? Prostě talent od pána boha, respekt. Ne asi. Ještě se mi líbí jeho popisky pod videama, to jsem si neukazoval. Neumí složit větu, ale hodně se tam furt chválí, tady si můžeme ukázat třeba. Dneska jsem byl sokově na areálu, hráli jsme fotbal s klukama. Dobře. A všichni chtěli, abych penaltu kopal já. Tady jsem nejlepší TikToker Neymar. Souhlasím, jako pojďme se běhat na penaltu. Tohle je ono. Ten golman? Čum ho. Jo, tady je to video, jak jsem říkal, že Vojta si fakt myslí, že by třeba mohl hrát v PSG, jelikož fanoušci ho fakt hypujou a ten Borec si to fakt myslí a mě ho je fakt líto jako teďka, no. Jako chtěl bych hrát za PSG. Jako v něčem máš pravdu, že kdyby jsem se jako přihlásil za nějaký tým, tak by se mohl dostat někam daleko. To si hodně cením a děkuji ti za komentář. Čau. No, já to tady nebudu nějak dál protahovat, doufám, že se dnešní video líbilo, pokud byste chtěli třeba nějaký další takovýhle videa, klidně i na Vojtu, jelikož mě to fakt baví, takže jestli vás to bavilo a neznáte toho Borce, tak mi to klidně dejte vědět do komentářů. Pokud ho podporujete, tak mi klidně do komentářů napište, že jsem debil, ale mě je to jedno. Ale prostě všichni si to řekněme pravdu prostě, že ten Borec je fakt strašně přehypovaný a chudák si to fakt pak myslí, takže už je potřeba, aby mu to fakt někdo řekl. Takže kdybych ho potkal, tak bych mu to moc rád řekl, jenže on bydlí někde až u Prahy, mám pocit.
Pokud máte nějaký takovýhle podobný lidi, já vím, že na ně vznikají mýmy, ale nejlepší je, myslím, Ríša Mbambe, nebo nějak tak se to prostě jmenuje. To je zase prostě parodie na ně, akorát že s Bapem, chápeme se, jsou prostě další čičokeři takovýhle, kteří si s ním už pak dělají srandu. Takže pokud byste chtěli klidně na Vojtu další takovýhle video, nebo na někoho prostě jinýho, nebo prostě úplně na někoho jinýho z TikToku, ale fotbalový obsah, tak mi dejte vědět do komentářů. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak budu moc rád, když dáte like, jestli vás to bavilo, prostě tak u toho můžeme nějak klidně pak i zůstat, můžeme z toho něco takového zase vymyslet, jelikož mě tady to bavilo. Takže doufám, že vás taky, takže já vám děkuji, že jste to dokoukali. Pokud máte rádi Vojtu Neymara, tak mi dejte odběr, dejte mi like a já vám děkuji za dokoukání tohle videa a u dalšího videa, zatím čus.